Takže teď si povíme něco o evolučních a evolučních procesech. Bude to takové zopakování. Všichni, kdo jste už absolvovali evoluční biologii, tak tyhle i ten základní kurz, tak tyhle ty věci jste se tam tak nějak aspoň okrajově dosvětli, ale tady se soustředíme na to, co vlastně je potřeba k tomu, když uvažujeme o evoluci parazitů, opravdu spíš ty vybraný jevy, který se především týkají evoluce parazitů. Takže si zopakujeme něco, co je to vlastně ten současný neodarwinismus, potom ten post-neodarwinismus, to znamená tam, kde to, co začíná vlastně tou mezialelickou selekcí nebo teorií sobeckého genu. Soustředíme se hodně na skupinový výběr. Minimálně se zmíníme o teorii zamrzlé plasticity, jenom tam, kde se to zase dotýká parazitů, opravdu jenom minimálně. A hodně si povíme o koevoluci, protože samozřejmě, jak jsme zmiňovali, evoluční zápas parazita s hostitelem má charakter koevolučního zápasu. Takže neodarwinismus studuje dva jevy, studuje evoluci a ta má vlastně dvě takové základní složky, anagenezi a kladogenezi. Anagenéze to jsou změny vlastně vlastností těch organismů, těch druhů, změny fenotypů, do kterého patří chování a podobně. To, jak se prostě ten druh nebo ty jeho příslušníci v průběhu času, geologického času, mění. Naproti tomu kladogenéze, to je ten druhý aspekt, ten studuje, jak se vlastně odvětvují, jak se štěpí evoluční linie. Jak z jednoho druhu vzniknou dva druhy a každý třeba dá vznik nějaký samostatný linii, tu a tam nějaká linie zanikne, tu a tam se znova začne rychleji škepit. Takže a to vůbec se nemusí být provázeno vlastně nějakými anagenetickými změnami, tady ty změny kladogenetické. Ono kdyby nebyly provázeny, tak se o nich velmi málo dovíme, protože prostě potřebujeme pozorovat tu anagenezi, aby jsme mohli třeba přijít na to, že došlo k nějaký kladogenezi. Takže ono tam vždycky jako nějaký anagenetický změny jsou, ale jsou to dva aspekty, které spolu, kromě tadyhle tohohle metodického aspektu, že aby jsme se dozvěděli něco o kladogenezi, tak je potřeba taky si všimnout anagenezi, tak jinak spolu moc nesouvisí. Z hlediska parazitologie nebo evoluční parazitologie se nám tadyhle ty dva aspekty, existence těchto dvou aspektů, promítá do toho, že jednak můžeme studovat koevoluci parazita s hostitelem a jednak kospeciaci. Koevoluce to je termín, který se evoluční parazitologii vyskytuje častěji. Je to to, že vlastně evoluce hostitele si vynutí změny, teda třeba anagenetické změny, teda určitě anagenetické změny ve fenotypu parazita. A dost často je to i naopak, že prostě změna parazita, nějaký anagenetický posun, si vynutí i změny v anagenezi hostitele. Druhý aspekt je, nebo jev jako speciace, a je něco jiného. To je to, že když odspeciuje hostitel, to znamená hostitelský druh se rozpadne na dva další druhy, tak velmi často je to provázeno i speciací parazitů. A to se nám projeví tím, že potom, když sledujeme evoluční strom, kladogram, schéma kladogeneze hostitele a evoluční strom parazita, tak velmi často zjistíme, že vlastně mají podobnou strukturu, podobný větvení, najdeme tam podobný větvení. Takže ta topologie těch stromů hostitele i stromů parazita, myslím celého toho příslušného taxonu, se
se podobají. Proč říkám, že častěji se v evoluční parazitologii mluví o koevoluci než o speciaci? No, je to v podstatě částečně za to může i jako chyby evolučních parazitologů nebo biologů vůbec. Prostě koevoluce, to je známý fenomén, všichni to vědí, a když prostě pak chtějí mluvit o kospeciaci, tak velmi často používají místo toho koevoluce. Jo, ale je to chybný, je to dobře rozlišovat tady na ty dva aspekty. Koevoluce je teda to, že anagenetické změny parazita si vyvíjí anagenetické změny hostitele nebo naopak. Kospeciace je, že nějakým způsobem se ty speciační události u hostitele i u parazita překrývají nebo spolu aspoň do určitý míry koincidují. A tím pádem potom ty filogenetické stromy jsou podobné. Tak, vlastní evoluci, a teď, ať už budeme uvažovat o anagenezi nebo kladogenezi, tak je dobrý se na ní koukat, ji rozdělit vlastně do takových vrstev. Jednak je to vrstva mikroevoluce, mikroevolučních procesů, a jednak vrstva makroevolučních procesů. Neodarvini s tím velmi dlouho tvrdili, že vlastně makroevoluce se řídí naprosto stejnými zákonitostmi jako mikroevoluce, že v podstatě je to jenom extrapolace těch procesů mikroevolučních do delších časových měřítek. V podstatě, no ono už to říkalo hodně evolučních biologů před ním, ale většinou byl umlčený. V podstatě až Gold dostatečně nahlas a účinně, J. Stephen Gold, dal najevo, že to je vlastně blbost, že skutečně existují i procesy, s kterými se nesetkáme na úrovni mikroevoluce, že k ním dochází na úrovni makroevoluční, a že to není jenom jako nějaké prodloužení, zesílení těch mikroevolučních procesů. Takovým procesem je třeba druhový výběr. Víte, že u druhového výběru, na rozdíl u individuálního výběru, který objevil Darwin, tak u toho druhového výběru mezi sebou soupeří nikoli v druhy, jak by si člověk jako naivně mohl myslet, ale linie, evoluční linie, to znamená vyšší taxony než druhy, o to, která z nich bude častěji speciovat a méně častěji vymírat. No, tak jako na tom individuálním, při tom individuálním výběru mezi sebou soutěží jedinci v rámci populace o to, který bude mít větší fitness, to znamená větší fertilitu a vitalitu v zásadě, tak na té úrovni makroevoluční mezi sebou soutěží evoluční linie, která bude častěji speciovat a méně častěji vymírat. Přičemž velmi často tyhle ty dva procesy jdou proti sobě. Individuální výběr a druhový výběr. Anagenetická změna, která třeba snižuje šance svého nositele, toho mutanta, u kterého jí dojde v individuálním výběru, se může ukázat jako velice výhodná v druhovém výběru. A ta linie, kde týhletý změně došlo a kde se prosadila, tak ta může vyhrát nad tou druhou linií, která by vyhrála, jejíž příslušníci by zase vyhráli v tom individuálním výběru. Vys třeba ta ztráta křídel. Čítali jsme si v základní přednášce, že v okamžiku, kdy nějaký druh ztratí, nebo nějaký jiný dojde ke ztrátě křídel, prostě mutant se tam objeví a střílej, tak samozřejmě jako individu je znevýhodněný.
ale pak není eliminovaný, třeba prostě v nějaký izolovaný populaci tohle bezkřídlí jedinci převládnou, což může být třeba na ostrově, kde je nevýhodný mít křídla, protože kdo má křídla, bude zkouknutý prostě z toho ostrova dřív nebo později. Tak tam takováhle linie potom může dát vznik velmi úspěšným taxonům. Tím, že nemá křídla, tak vytváří spoustu izolovaných populací, které můžou navzájem se rozlišit, odspeciovat a vznikne spoustu druhů. Takže ten okřídlený druh je třeba strašně úspěšný, ale jenom jeden. Takže když přijde virus, nějaká pandemie na tu populaci, tak ji celou zlikviduje a daná evoluční linie končí. Naproti tomu druh, který vytváří spoustu malých izolovaných populací, tak má velkou šanci, že vlastně aspoň nějaký ty druhy přežijou, nebudou vyhubený a budou prostě úspěšnější ten druhový výběr. Tou hranicí mezi mikroevolucí a makroevolucí je úroveň vlastně druhu, vzniku nového druhu. Speciace je takový proces, který je zajímavý, který leží vlastně na hranici mikroevoluce. Mikroevoluce hraje velkou roli vlastně v obou těchto dějích, přičemž vlastně v té mikroevoluční tam spíš jde o to, že tam dochází k té speciaci, takže to je produkt třeba nějaký mikroevoluce. A v tý, na té makroevoluční úrovni je to spíš to, co řídí ten průběh té makroevoluce. To má nějaký důsledky potom pro průběh makroevoluce. Takže prostě zajímavý ten děj speciace nebo jev speciace je zajímavý jak pro evoluční biologii, který studují makroevoluci, tak mikroevoluci, ale každý k tomu přistupuje nějak trošičku jinak. Pro každého to má jinou úlohu vlastně v těch dějích, který studuje. Velkou roli v evolučních procese, jak mikroevolučních, tak makroevolučních, má podle neodarvinistů náhoda. Na té mikroevoluční úrovni je to důležitý zdroj evolučních novinek tím, že prostě ta úrovni populace vlastně, nebo spíš ještě jedince, vznikají náhodné mutace. Na úrovni makroevoluční taky dochází, taky má velký vliv náhoda, protože celý úspěšný třeba evoluční větve můžou být vyhubený vlastně zvnějšku náhodným dějem, který nesouvisí vlastně s biologickými procesy, třeba dopadem nějakého asteroidu. To může úplně někam jinam nasměřovat tu makroevoluci. Takže náhoda hraje obrovskou roli jak v mikroevoluci, tak v makroevoluci. Přičemž je důležitý jako si nenechat sugerovat nebo je potřeba si neustále uvědomovat, že jako ne všecko v evoluci je řízený náhodou. Takže některé důležité procesy, které podle oponentů evoluce, podle kreacionistů, v interpretaci kreacionistů by měly vznikat náhodou, třeba nějaký komplexní adaptace. A kreacionisti celkem jasně říkají, o tohle přece nemohlo vzniknout náhodou, takovýhle složitý orgán nebo tak. Tak ve skutečnosti vlastně nejsou produktem náhody. Jo, že ta náhoda nemůže za všechno v té evoluci. Náhoda generuje tu variabilitu, třeba v té mikroevoluci. Ale
to vybudování toho orgánu, složitýho orgánu, to už je záležitost selekce. A tam tyhle ty složitý struktury, a to už je deterministický proces selekce, do značné míry deterministický. To, kdo vyhraje, je určený skutečně na úrovni té populace tím, kdo má jakou fertilitu a vitalitu. Takže to už není náhoda. A tahle ta selekce dokáže velmi účinně a velmi rychle vytvořit i poměrně komplexní orgány. Jako kreacionisti velmi často prostě říkají, no, jako představit si, že vznikne, já nevím, oko nebo mitochondrie náhodnými mutacemi, to je jako kdybychom chtěli, že prostě po smetišti se přežene uragán a sestaví z toho dopravní letadlo. Ano, teoreticky to možný je, ale ta pravděpodobnost prostě je neskutečně malá, protože se nemůžeme předpokládat, že by náhodnými mutacemi vznikly ty takový kvanta složitých orgánů. No, tomhle mají pravdu, takhle to by to skutečně nešlo, ale takhle evoluce nepracuje, tohle není ten neodarwinistický model evoluce. Ten předpokládá, že vznikne vždycky jedna změna, zjistí se, jestli ta změna je z hlediska fitness výhodná nebo nevýhodná, když je výhodná, tak ten tam převládne, všichni tadyhle tu změnu získají, tadyhle tu evoluční novinku. A mezi nimi se zase vybírají další jedinci, kteří budou zase mutanti, kteří budou mít zase tu změnu nějakou další, novou, další, která zase bude výhodná. Takže nejlepší model, jako rozdíl mezi tadyhle těma dvěma pojetími, tím, který všechno přisuzuje náhodě a tím, který říká, no náhoda je zdrojem vlastně toho stavebního materiálu, ale tím stavitelem je selekce. Tak to nejlíp se prostě popíše na tom modelu těch opic, kde jako je pravda, že když posadíme opice k psacímu stroji, tak není vyloučený, že prostě napíšou po nějaký době náhodným mačkáním kláves já nevím, Romea a Julii, ale bude to trvat trošku dlouho, jako podstatně díl než je doba existence vesmíru. Takže to opravdu by takhle nešlo. Jenže to není model evoluce. Model evoluce je, že prostě posadíme 100 opic každou k jednomu psacímu stroji, dneska asi k počítači, necháme stisknout právě jednu klávesu, pak ty opice vyženeme od psacích strojů, koukneme se, která z nich stiskla tlačítko, to písmeno, který potřebujeme, kterým začíná Romeo a Julie, ten papír vememe, naxeroxujeme 100x, každý opici to vsuneme zase zpátky do psacího stroje, zavoláme opice zpátky a oni stisknou další tlačítko, zase je vyženeme, žrát banány, zase si prohlídneme, která opice stiskla správný tlačítko, další písmeno, prostě, který jsme potřebovali. Zase to boxeroxujeme 100x, vložíme do každého psacího stroje. Tohle je model evoluce, když chceme modelovat evoluci pomocí stáda opic. Ne to, že prostě necháme dostatečně dlouho sedět opice u psacího stroje a budeme doufat, že tohle tam náhodou některá z nich napíše prostě Romeáň Lindy. Tak. Náhodné mutace hrají roli nejen v evoluci, ale jsou využívány třeba i ve fyziologii, v imunitě, kde teda přesně ty se velmi podobné procesy, které studují evoluční biologové, vlastně studují i imunologové,
protože vlastně jsou zodpovědní za nejdůležitější imunitní procesy, jevy, děje, který známe, to je na zrání afinity protilátek. Prostě proces, který způsobí, že skutečně se nakonec vytvoří protilátky, které budou přesně reagovat s antigenem, který do těla vzniknul, a nebudou cross-reagovat s antigeny v uvozovkách tělu vlastními, se strukturami tělu vlastními. Tohle to byla vždycky záhada, jak to teda ten organismus dělá. Dneska víme, že používá vlastně analogický mechanismy, které se uplatňují i v biologické evoluci. Akorát prostě si je vytvořil, vlastně pěstuje si, tu selekci si dělá v příslušných orgánech imunitního systému. A zřejmě s velkou pravděpodobností k tomu nepoužívá mechanismus darwinistické evoluce, ale používá k tomu mechanismus lamarckistické evoluce, protože je to účinnější. Tak, rekombinace je u pohlavně se rozmnožujících organismů je tím zdrojem té variability, to znamená tím stavebním materiálem pro mikroevoluci, spíš rekombinace a segregace, než vznik nových mutací. Prostě ty jednotlivé populace, pak když se nejedná zrovna o bakterie nebo prostě prvoky, kde teda někdy ty populace jsou obrovské, tak u těch organismů, co nás zajímají nejvíc, to znamená ty makroskopické mnohobuněční organismy, pohlavně se rozmnožující, tak tam ty populace obvykle nejsou tak přehnaně velké. A tam vzhledem ke vzácnosti mutací a vzácnosti užitečných mutací by to evoluční přizpůsobování se těm okamžitým podmínkám trvalo strašně dlouho, bylo by neúčinný. A právě třeba v zápasu mezi parazitem a hostitelem by prostě nestačilo. Prostě těch evolučních novinek by tam bylo málo, ten hostitel by se rozmnožoval pohlavně a parazit jenom nepohlavně a parazit teda spolíhal opravdu jenom na ty nové mutace, tak by ze zlou potázal, protože by nestačil tempu evoluce toho svého hostitele. Ten generuje ty evoluční novinky pomocí rekombinace a segregace. Většina variability, která v populaci vzniká, z který při té mikroevoluci se vybírá, vzniká právě rekombinací a segregací v průběhu teda pohlavního rozmnožování. Tím, jak vznikají nové kombinace už těch alel, které tam byly, tak vznikají nové vlastnosti těch organismů a z toho může selekce vybírat. Samozřejmě má to určitý problém. Ty změny mají nízkou dědivost. Zejména se to týká změn, které vznikají segregací. Segregace chromozomů, víte, že při meióze se vybere náhodně z té diploidní sádky, vzniknou ty několik těch haploidních sádek s náhodně namíchanými chromozomama, a když pak dojde ke vzniku zygoty ze dvou haploidních, tak vznikne úplně nová kombinace chromozomů, který ty rodiče neměli. A může se stát, že zrovna tahle ta daná kombinace bude v těch okamžitých podmínkách hrozně výhodná. Problém je, že v další generaci pohlavního rozmnožení, rozmnožování se to namíchá úplně jinak. Takže tohle se nedědí, tahle ta vlastnost vznikla tou segregací. Něco jiného už je trošičku, když to vznikne rekombinací. Protože rekombinace je, že se ten chromozom v nějakém místě rozstřihne a zase propojí s tím druhým chromozomem, s tím párovým chromozomem. Takhle to teda vypadá schematicky, ve skutečnosti na molekulární úrovni to funguje jinak, ale prostě v učebnicích se to maluje takhle a je to
nejjednodušší představa, že se teda přiložejí ty chromozomy, které jsou stejný, se přiložejí na sebe, ty dva z toho diploidního organismu v určitém místě se přestřihnou oba a vymění si ty ramínka. No, tak tohle to už jako je jev, ke kterému nedojde v každé generaci. Ono k tomu dojde jako na každém chromozomu zhruba jednou v té jedné generaci. Jo? Ale po každém nějakým jiným místě. Takže když rekombinací zrovna vzniknul nějaký třeba dobře fungující gen, který se hodí, tak to, že by v další generaci zanik znova rekombinací, to je malá pravděpodobnost. Během třeba 100 generací zase zanikne, to jo. Ta dědivost není perfektní, těchto těch změn, které vzniknou v důsledku rekombinace. Je vyznívající. Jo, postupně jako ty novinky vymizejí tak. No, ale pak, kdy byly výhodný, tak v mezičase už ten jedinec má spoustu potomků. A ta novinka nezanikne u všech najednou. A pak je to nevýhodný, že ta novinka zanikne, tak ty jedinci, u kterých zanikla, ty prostě budou eliminovat. Takže jako i část té variability, která vznikne nikoli mutacemi, ale rekombinacemi, tak i část těch novinek se vlastně dědí. Ne dokonale, jak jsme si říkali, ale dědí. Takže v tom zápase parazita s hostitelem mají velký význam pro tu populaci, rozhodně větší význam než ty náhodné mutace. No, takže na úrovni druhů je zdrojem evoluční, jsou zdrojem evolučních novinek, nový mutace. Ten druh má, řekněme, 5 milionů let, tak to se dá vyzkoušet kdeco. Ta populace má, je mnohem krátkově větší. A má a je mnohem méně početná. Tím pádem na ty mutace nemůže spolíhat. A tím nejdůležitějším zdrojem evolučních novinek pro ní jsou rekombinace a segregace. Druhým takovým zdrojem, no, v malých populacích vlastně ještě asi důležitějším, je genový tok. To znamená, to jsou novinky, které tam přinesou mutanti, migranti, vodně tak odjinak. No, takže většina těch evolučních novinek vlastně nevzniká přímo v té populaci, ale přinesou je tam migranti od někde podina. Těch lokálních populací na různých místech je spousta. A takže tu a tam v některých z nich se podaří vytvořit třeba právě tou rekombinací nějakou užitečnou evoluční novinku. Tím pádem se ta novinka v té lokální populaci rozšíří a každý migrant pocházející z této lokální populace si ji odnese. Pro ty novinky, které přijdou s migrantama, je výhodný nejen to, že ten migrant tam přinese celý svůj genom, takže těch novinek vlastně přinese spoustu, zatímco ta rekombinace ta vlastně postihne jenom třeba jeden gen. Ale ty novinky jsou odzkoušené. Protože to, že teda i migrancí nese, to znamená, že zřejmě v té původní populaci byla velmi rozšířená ta novinka a to znamená, že asi byla užitečná. Takže ty migranti nejenže těch novinek přinesou hodně, i když třeba sami jsou vzácní, to, že přijde migrant, může být vzácná událost, jo, ale přinese hodně těch novinek, navíc jsou vyzkoušené. Takže to je zase při tom zápasu toho parazita s hostitelem, tak to je typický případ, kdy ty novinky vznikají buď na místě rekombinací, segregací, ale velmi často tím, že si je tam přinese nějaký migrant. Ty vlastní mutace jsou méně významné, a to je zdroj novinek.
Samozřejmě velký význam jak na tím mikroevoluční, tak na tím makroevoluční, na Zemi na tím mikroevoluční úrovni mají i další procesy, nejen teda, není důležitý jenom vznik těch novinek, ale to je šíření. To znamená selekce, genetický drift a evoluční tahy. Unikátní postavení má selekce, protože to je jediný proces, který je zodpovědný, který může být zodpovědný za vznik adaptivních vlastností, účelných vlastností. Je velmi pravděpodobný, že naprostá většina změn, které vidíme v populaci v čase, tak vzniká působením driftu nebo evolučního tahu. Ale ty změny, které jsou adaptivní, a to znamená ty, které nás nejvíc zajímají, třeba právě při studiu, jak se vyvíjí virulence parazita a podobně, tak tahle ta podmnožina těch zajímavých změn, tak vzniká selekce. Naproti tomu komplexita, složitost nebo diverzita, rozdílnost těch druhů třeba jednoho od druhého příslušníka jedné populace od příslušníka jiné populace, tak ty mohou vznikat a nejspíš i vznikají daleko častěji driftem nebo evolučními tahy. Nemusím opakovat, co jsou evoluční tahy. Třeba molekulární tah. Prosím, že tak to prostě. Spousta složitých struktur, o kterých se hodně dlouho jako spekulovalo, jak vlastně vznikají selekcí, proč jsou užiteční pro ten daný druh, tak vlastně vzniká neadaptivní evoluce. Někdy taky se píše pasivní evoluce. To se nejvíc ukáže na příkladu. Například editing, RNA editing. To je proces, který známe teprve, já nevím, 20 let, možná ani ne. A uplatňuje se především u trypanozom, nebo tam se uplatňuje v největší míře, u kinetoplasty. A když se studovala vlastně organelová DNA kinetoplasty, tak s překvapením molekulárních biologů a parazitologů se ukázalo, že tam vůbec nemůžou najít ty obvyklý geny, který známe z mitochondriální DNA ostatních organismů. Byly tam nějaký podivný úseky DNA, u kterých se zdálo, že nemůžou kódovat žádný rozumný protein. Tím méně ty proteiny, které jsou součástí třeba respiračního řetězce, který známe u ostatních druhů organismů. Postupně se ovšem ukázalo, že tyhle geny tam vzniknou až dodatečně na úrovni RNA. Že nejdřív se přepíšou z DNA tyhle ty nesmyslné úseky, které fakt nic nekodují, kde je spousta terminačních kodonů. A pak se teprve tahle ta molekula RNA zedituje. Nasedají si na ní takzvaný guide RNA, což jsou krátké úseky, krátké molekuly RNA. Každá má trošičku jinou strukturu, trošičku jinou funkci. A tyhle ty guide RNA opraví tu nesmyslnou RNA, která se přepsala z DNA, vsunou na patřičné místa nukleotidy, jiné nukleotidy zase vyházejí a vytvoří z toho jako ten původní gen, který známe u všech ostatních organismů, že teda existuje mitochondriální DNA. Takhle upravovaných genů, tam ty trypanozomy mají spoustu. A někdy ty úpravy jsou skutečně drastický, to jsou stovky nukleotidů, který se tam zeditují. Takže dlouho parazitologové a molekulární biologové dumali, k čemu je to dobrý. Uvažovali, že je prýma, když si zakóduje ten gen jako do něčeho, co nikdo jiný nedokáže přečíst, protože mu chybí k tomu ty guide RNA,
ale jako moc smysl to nedávalo. Nebo se uvažovalo, že je to obrana proti tomu, aby ztratili takzvané mikrokroužky, protože v nich vlastně jsou kódovaný ty guide RNA. V okamžiku, kdyby nějaký mutant ztratil určitou kategorii těch mikrokroužků, tak by byl neživota schopnej, protože by nemohl si zeditovat tu patřičnou DNA. Ale zase moc smyslu to nedávalo. Prostě takovýchhle adaptivních vysvětlení byla celá řada a nedávalo to smysl. Daleko pravděpodobnější, že je to typickým produktem právě tímhletí neadaptivní evoluce, kdy vlastně se ta evoluce slouží ne k tomu, aby vybudovala něco novýho, účelnějšího, ale aby udržovala ve funkčním stavu už existující strukturu. Protože představme si, že teda v tom genu došlo k nějaký mutaci, která mění strukturu, která způsobí, že tam vznikne třeba terminační kodon. No tak jak to opravit, když teda ten jedinec mutovaný nemá chcípnout? Existují dvě možnosti. Buď čekat na zpětnou mutaci, nebo chcípnout. A nebo třetí možnost, vyvinout si způsob, jak to opravit, tuhletu zmutovanou, tuhletu mutaci na úrovni RNA. Jo, že se to přepíše s touhletou chybou, ale vytvoříme si nějakou molekulu RNA, která prostě si to dokáže tadyhle tu chybu opravit. No a zřejmě u trypkinetoplasty se evoluce vydala touhletou cestou. Problém je, že ta cesta je do značné míry jednosměrná. Protože jakmile už má takovýhle aparát, tak je velká pravděpodobnost, že i další chyby budou opravovaný tímhletím způsobem. Jo, že u slušního organismu, který teda hold počká si na reverzní mutaci anebo vymře, tak ta populace se udržuje prostě jako po téhle stránce jako čistá, nemá tam, nehromadí si tam tyhle mutace. Ale linie, která si vytvoří molekulární aparát, který umožňuje tadyhle opravovat na úrovni RNA ty chyby, tak ta začne kumulovat ty mutace. Má jich tam čím dál víc a čím dál víc molekul, které dodatečně opravují ty špatné molekuly. Něco podobného, jo, takže tím nejspíš vzniklo potom tadyhle to. Není to nic účelného, těm kinetoplastům, ty dům by bez toho bylo nejspíš líp. Nemuseli by jako vkládat tolik energie do opravování těchto pokažených molekul. Ale umožňuje jim to přežít. No a zdá se, že tady ten jev je mnohem častější, že je docela pravděpodobný, že i takový fenomen, o jehož zase významu se dlouho jako marně bádalo, jako je splicing, existence intronů, tak taky může být produktem takovýhle pasivní evoluce. Neadaptivní pasivní evoluce. Prostě když budeme čekat na mutaci, která nám ten transpozon, který se nám vsunul někam do genu, zase vystřihne, anebo vystříháme ty introny na úrovni RNA a ty exony pospojují zpátky. Jako dodatečně, takhle vzniklá struktura může získat nějakou další funkci, která je pak výhodná pro ten organismus. Jo, ale primárně to mohlo vzniknout tohle pasivní evoluce. Tohle jsem už zmiňoval, druhový výběr, že to je vlastně asi jeden z nejvýznamnějších mechanismů, který byl objevený, evolučních mechanismů, který byl objeven v vlastně v poslední třetině 20. století, takže relativně nedávno. Objevili ho Vrbová teda a Gold. A
spočívá v tom, že mezi sebou kompetují evoluční linie, o to, která bude rychleji zpřesilovat a která pomalej zmírá. Zajímavý je, že tímhletím mechanismem, zatímco individuálním výběrem, vzniká spousta adaptivních složitých struktur, tak tímhletím druhovým výběrem většinou nic složitýho nevznikne, že by vznikla nějaká adaptace na to, aby druh častěji specioval, tak s tím se moc nesetkává. Ten důvod spočívá v tom, že složitá struktura potřebuje celou řadu po sobě jdoucích evolučních změn. Prostě když má vzniknout oko, komorový oko bratlovců třeba, tak těch změn, ke kterým musí dojít jedna po druhý, je velký množství. U normálních u struktury, která vzniká individuálním výběrem, to nevadí. Protože jak jsme si říkali s tím příkladem, s těma opicema, tak tím, že se vždycky dělá jedna změna, pak se to skopíruje, všichni zdědějí tadyhle tu změnu a čeká se na další výhodnou změnu, tak relativně rychle může vzniknout takhle tímhletím mnohokrokovým mechanismem i poměrně složitá struktura. V případě druhového výběru ale je ta situace jiná. Existence druhů, ta je srovnatelná s dobou, co se týče dílky, srovnatelná s dobou existence vlastně života na naší planetě. Minimálně teda toho zjevného života. Jo, takový podobný způsob, podobný životní strategie a podobný typy organismů, jakom známe dneska, tak to je v podstatě většina toho vznikla až v Kambriu. To znamená před 500 miliardou let, 500 milionů let, řádově, no, nejspíš něco už bylo 100 let, 100 milionů let předtím, ale vypadalo to prostě jinak. A doba existence druhů je řádově, já nevím, 5 milionů let, u některých druhů třeba 20 milionů, u některých evolučních liní třeba 20 milionů let, u jiných je třeba 1 milion let. No a takže do té doby, co ty druhy existovaly, se nám těch generací v uvozovkách vejde vlastně pár. Takže nemůžeme čekat, že u jednoho druhu vznikne jedna výhodná vlastnost z hlediska druhového výběru a po nějaký době, když se rozšíří tadyhle linie, tak u nějakého dalšího druhu z téhle linie vznikne další, která to vylepší. Tak. Prostě na to nemáme dost času. Takže u druhového výběru spíš vznikají takové jednokrokové změny, jednoduché změny a ty potom můžou být, ty buď teda druhový výběr zachytí, anebo teda naopak je eliminuje podle toho, jestli jsou z jeho hlediska výhodný nebo nevýhodný. Je možný, že alespoň jedna nebo dvě složitější změny a složitější struktury nebo soustavy, nebo jak by se to dalo nazvat, které vznikly druhovým výběrem, že existují. Mohlo by to být pohlavní rozmnožování. Když my známe spoustu, máme k dispozici spoustu hypotéz, jednu si budeme dneska taky říkat, které vysvětlují vznik sexuality individuálním výběrem. Ale žádná z nich není příliš přesvědčivá. Je ovšem klidně možný, že sexualita je ve skutečnosti produkt druhového výběru. To je samozřejmě právě ze vznikem sexuality vzniká ta skutečná druhovost v tom pravým slova smyslu. A mnohonásobně se zrychluje jakákoliv divergence vlastně těch lidí. No, takže je možný, že to, proč se nám zatím nepodařilo nějak přesvědčivě vysvětlit, proč existuje sexualita a jak vznikla,
tak to je tím, že jsme hledali na špatném místě. Že jsme se snažili vysvětlit tý, její vznik individuální výběr a ona v skutečnosti je produktem druhového výběru. Těžko říct, je to jedna z hypotéz, docela možná zajímavá. Tak, dostáváme se k skupinovému výběru, protože ten je nesmírně důležitý právě pro parazity, pro evoluci parazitů. Jak víte, paraziti žijí v infrapopulacích, v tom jednom hostiteli obvykle je nějaká populace parazitů, který jsou si zpravidla dost příbuzní, ale ne vždycky. Ale hlavně jejich osudy jsou velmi těsně svázaný. Když prostě zahyne ten hostitel, tak na to dojdou všichni. Takže oni vlastně jsou tlačení k tomu, aby vznikaly u nich vzorce chování, struktury, vlastnosti, které by byly výhodné z hlediska druhu a hlediska populace. A to i za cenu, že jsou třeba nevýhodné z hlediska individu. Volně žijící živočichů obvykle převládnou vlastnosti, které jsou výhodné z hlediska individua a velmi často tyhle vlastnosti třeba jsou nevýhodné z hlediska populace nebo z hlediska druhu. Ten individuální výběr je tam strašně silný a znemožňuje nebo stěžuje třeba vznik altruistického chování, to znamená chování, který svýmu nositeli jako je pro něj nákladný, zatěžuje ho nějak, ale zvýhodňuje celou populaci. Z hlediska populace nebo z hlediska druhů je výhodný. Přesto víme, že v přírodě, i u volně žijících organismů se s takovýmihle vzorci chování můžeme setkat. Víme, že existuje altruistické chování. V mnoha případech je to takový vlastně ne altruistické chování doopravdy, ale jenom to tak vypadá. To je třeba v případě, že se jedná o reciproční altruismus. Jo, že dneska pomůžu já tobě a zítra pomůžeš ty mně. A kdybych ti já nepomohl, tak ty nepomůžeš zítra mě, takže jsem tlačený do toho být altruista. Tohle je třeba u těch jihoamerických upírů. Když se vrátí upír na jedenej do té kolonie, tak ty, kteří byli tu noc neúspěšní, tak těm vyvrhne prostě částí krve jako potravy a nakrmí. Je to z hlediska té populace strašně výhodný, strašně důležitý, protože jako ne každý lov je úspěšný a kdyby se vrátil třikrát po sobě, tuším, řádově třikrát, čtyřikrát po sobě, ten upír, aniž by se nakrmil, tak pak už by neměl sílu vyletět vůbec, takže bych cítil. Takže je důležitý, když si nám takhle pomáhají a ta kolonie tím pádem přežije. Samozřejmě pro toho jedince by bylo výhodnější, zdálo by se výhodnější, kdyby se nechal krmit, ale sám nikoho nenakrmil. Ale tím by si koledoval malé, protože oni se znají v rámci té kolonie a příště by nenakrmili oni jeho, takže by nejspíš cítili. Takže tohle to je reciproční altruismus, jeho zad. Jeho vznik není nic záhadný, to je celkem jasný individuální výběr. Druhá forma altruismu je, vzniká mechanismem tzv. Kin selection, skupinový nebo selekce rodin. K tomu dojde tehdy, když ty jedinci, kteří si pomáhají, jsou si příbuzní. Takže když vznikne gen alela, která říká pomoc tadyhle někomu jinému z té populace, tak ona se sama, i když třeba ten jedinec, který nese, to pro něj není výhodný, tak pro tu alelu to výhodný je, protože ona, její kopie, sedějí i v těch
jedinci, kterým bude pomoženo. Jo, protože jsou si příbuzní, tak je velká pravděpodobnost, že i ty, kteří dostanou tu pomoc, tak nesou si v sobě tuhle tu alelu. Takže ta alela se bude v populaci šířit. Pro toho jedince je to nevýhodný, že někoho nakrmí. No, snížil, bude mít o to méně potomků, adekvátně méně potomků, protože část energie místo do rozmnožování vložil do pomoci těm ostatním, těm svým příbuzným. Ale pro tu alelu, která ho k tomu donutila, ten gen, který je za to zodpovědný, to výhodný je, protože upřímně řečeno, tý alele je celkem jedno, co se stane s tím jedincem. Důležitý je, aby se do další generace přenesla v co největším počtu kopií. No a když ten jedinec pomůže těm svým příbuzným, tak se ta alela přenese do větším počtu kopií. I kdyby se ten sám ten jedinec nerozmnožil. No, protože ty ostatní nesou taky tuhletu alelu. Takže to taky není tak velkou záhadou. Záhadou je to, když vznikne altruistické chování, který je nasměřovaný vůči nepříbuzným jedincům. Který postihuje ze stejnou pravděpodobností, směřuje ze stejnou pravděpodobností v příbuzným jako k nepříbuzným. To se nedá vysvětlit ani kinselekcí a někdy ani reciproční. Takže tady se dostáváme k něčemu, čemu se říká někdy taky interdemová selekce, mezidemová selekce, kdy teda skutečně kompetují mezi sebou skupiny navzájem nepříbuzných organismů. A ta skupina, kde je nejvíc altruistů, tak ta se má nejlíp a zvětšuje se. A ty, který, kde je málo altruistů, tak ty se mají špatně a spíš se zmenšují. Samozřejmě uvnitř té skupiny, kde jsou altruisti, tak jsou na tom nejlíp ty jedinci, kteří jsou sami sobci. Protože dostanou, je jim pomoženo od těch ostatních. A přitom oni sami nikomu nepomáhají a všechny tu energie, všechny ty zdroje, co mají, dají do vlastního množení. Takže v takovém případě se dá očekávat, že ta frekvence sobců v té altruistické skupině bude zůstat. No a teď jde o to, jak to dopadne v delším časovém měřítku. Samozřejmě ty jednotlivé populace, kde je hodně altruistů, jsou na tom líp než ty, ve kterých je málo altruistů, ale přitom ty sobci jsou na tom vždycky lepší než ty altruisti kolem nich. Takže to, jak to dopadne, záleží na způsobu vzniku nových populací, zejména na počtu zakladatelů těch nových populací. Tyhle ty způsoby vzniku jsou dva. Aha, tohle to je velmi složitá animace. Takže musím poštoukovat dopředu, takhle koukám na očkání, to se úplně nepovedlo. Zelení jsou altruisti, oranžoví sobci. Původně jsme měli, tady je naznačený prostě ty, jak vznikají populace, ale tu a tam v té populaci vznikne mutací sobec. A tak postupně prostě převládnou ve všech těch populacích a očekávali bychom, že altruismus vymizí. Jenže ono záleží na tom, jestli ten populační turnover, to, jak vznikají a zanikají populace, jestli má charakter toho, co je naznačený nahoře, to Ačko, anebo tadyhle Bčko. V případě, že nový populace vzniknou tím, že se ta původně velká populace rozdělí na dvě a zase dorůstá a po nějaké době zase se třeba rozdělí na dvě, na zhruba stejně velký populace, tak je to špatný z hlediska altruismu. Protože vidíte, že tu a tam se tam objeví ten sobec, ten tam sobec. Ta populace, která má v sobě ty sobce, je sice menší,
než ta populace, která nemá. Nic a čím dál víc se to prohlubuje tím, jak tam stoupá množství těch sovců, ten rozdíl. Nicméně v každé populaci se dřív nebo později ten sobec objeví a zdědějí ho i ty mateřský, i ty dceřiný populace. Takže postupně, tak jak to bylo ukázané na té sekvenci těch snímků předtím, to vede k tomu, že ve všech těch populacích bude nějaký sobec a ty sovci tam zvolna převládnou. Jiná situace ovšem je, kdy ten turnover to funguje tak, že na konci sezóny se všechny ty populace rozpadnou a vytvořejí třeba jednu velikánskou populaci nějakých přes zimu třeba nějakých prostě takový půl jedinců, z kterého se zase na jaře sformují nové populace. A to náhodně, že prostě malý vzorky z té původní populace vytvořejí tady tři jedinci nebo dva jedinci, vytvořejí novou populaci. A ta přes tu sezónu se zvětšuje a na konci sezóny se zase rozpadne. Tak v takovém případě je to mnohem příznivější pro altruismus. Protože samozřejmě ty populace, kde nebyly sovci, tak ty jsou největší. A do toho půlu, z kterého se pak formují nové populace, přispějí největším počtem jedinců. Takže takhle se ten altruismus neustále udržuje, protože tu a tam vždycky se tam s nějakou frekvencí, i když tam ty sobci jsou, tak vždycky některý z těch populací jsou bez těch sobců, tím, že se to nazačne, že se to takhle promítá. Takže se dá ukázat, spočítat rozmezí podmínek, při kterým teda vyhraje skupinový výběr, ten mezidemový výběr nad tím individuálním. Tadyhle chci jenom upozornit, abyste si nepletli druhový výběr a mezidruhový výběr. Mezidruhový výběr to je vlastně mezidruhová kompetice, kdy teda soutěží druhy mezi sebou, který z nich bude schopný líp využívat zdroje. Ten většinou zlikviduje ten druh, který tak dobře není schopný využívat zdroje, nebo aspoň mu ořeže jeho niku, anebo jeho areál rozšíření. Ten druhový výběr, to je to, jak jsem říkal, že tam se nesoutěží o schopnost využívání zdrojů, ale o rychlost, rychlost speciace a pomalost umírání. U parazitů je důležité si uvědomit, jak vypadá jejich populační biologie. Populace parazitů, myslím tím teď ty infrapopulace, vznikají a zanikají s umíráním a infikováním nových jedinců hostitelského druhu. Paraziti mají k dispozici lokální zdroje. Prostě je to jako by parazit žil na takový pustý pláni, kde tu a tam jsou strašně bohatý zdroje živin a všeho. To je, když se prostě dostanou do toho svého hostitele, tak najednou žijou na dobytu. Ale všude kolem nich je pusto a prázdno, jen malý počet těch individů se dostane do toho svého hostitele. Navíc je tam neustále, existuje velmi reálný riziko, že si ty svý zdroje zničí. Prostě kdyby se příliš rychle rozmnožovali a příliš rychle čerpali živiny z toho svýho hostitele, tak si ho zabijou. Takže jsou to lokální zdroje, strašně bohatý, ale musí se dávat pozor, aby si je nezničil. Z toho vyplývá, že se musí správně vyladit virulence, že dochází k neustálému vylaďování, optimalizaci virulence.
Prostě ten jedinec musí čerpat hodně, protože ten, kdo čerpá málo, bude mít málo potomků. Ale nesmí čerpat přes příliš, protože by si zabil toho svého hostitele. Takže ta virulence pořád balancuje, přizpůsobuje se a mění se. Budeme si říkat, čemu se přizpůsobuje a co, kam ta evoluce vede za různých podmínek, ale to až někdy přišlo. Další věc, co z toho plyne, nejen teda ta evoluce, virulence, ta optimalizace, ale i nutnost disperze. Prostě je potřeba se dostat z toho infikovaného, z té infrapopulace, do nějakého nového nenakaženého hostitele. Protože ten zdroj, ten hostitel, ve kterým sedím a ve kterým je mi dobře, jako parazitovi, tak ten je efemérní. Netrvá věčně. Prostě to individuum zahyne. Ten rybník nebo prostě ten les z hlediska toho individua trvá jakoby věčně. Ono taky netrvá věčně, ale prostě to, když jako zmizí les za normální podmínek, když okolo neřádí zrovna člověk, tak to je ve srovnání s dobou existence toho jedince, to je nekonečno téměř, nebo prostě je to strašně dlouho. Ale to, kdy umře ten jedinec, ve kterým žije ta infrapopulace toho parazita, to se dá, to většinou je poměrně krátká záležitost. A je jistý, že prostě zmizí, že zahyne. Takže ta populace nemá před sebou nekonečnou dobu existence. Musí být adaptovaná na to, aby infikovala, aby se přenesla do dalšího hostitelů. A nejen to, aby se přenesla i do dalších vzdálených populací toho hostitelu. Protože když by byla pořád vázaná na tu lokální populaci, tak by si ji vyhybil, tak by si ji buď přímo vyhubila. Nebo by ji tak znevýhodnila proti ostatním populacím, že by byla zničena v konkurenci s těma ostatníma nenakaženýma populacími. Takže ty paraziti musí mít ještě další přizpůsobení na to, aby nejen se dostali z jednoho hostitele do druhého včas, než ten jeden umře, ale aby se dostali i z jedné populace parazita do jiné populace parazita, než ta populace vymře. K evoluce, poslední od kapitola. Já myslím, že už jsem v té první přednášce zmiňoval, že koevoluce je strašně důležitý proces. Kvantitativně i kvalitativně. Naprostá většina evolučních dějů, které v přírodě probíhají, má charakter koevoluce. Je to výsledek, jsou ty selekční tlaky, které ji pohání, mají charakter koevolučního zápasu mezi dvěma biologickými agents, v tomhle případě mezi parazitem a hostitelem. Samozřejmě další je možnost mezi predátorem a kořistí. Ale zdá se, že zcela nejdůležitější je právě ten zápas parazitů s hostitelem. Takže naprostá většina evolučních procesů, které v přírodě v současné době probíhají, není to, že by se parazit hostitel přizpůsoboval nějakým abiotickým jevům. Nějaký druh přizpůsoboval nějakým abiotickým podmínkám. To je jednorázová záležitost, to se rychle dá spravit. Většinou je to tak, že se přizpůsobuje nějakým evolučním tahům svého protivníka. No, protože k těm abiotickým dějům se jedno se přizpůsobím se třeba zvýšený teplotě, a to prostředí na mě na to můj přizpůsobení nezareaguje tím, že by ještě víc zvýšilo teplotu. To prostředí na mě kašle. Jo, to prostě z nějakého důvodu došlo ke zvýšení teploty, tak se ty organismy přizpůsobí a další evoluce nebo mikroevoluce končí. Ale v okamžiku, kdy teda mezi sebou zápasí ten parazit hostitele, tak je to jiný, protože tam když se přizpůsobí, vymyslí v uvozovkách nějaký tak parazit, tak proti tomu musí
okamžitě tím způsobí selekční tlak na svého hostitele, ten se přizpůsobí, vymyslí v uvozovkách nějakou protistrategii, takže ten parazit zase musí vymyslet něco nového. Tohle je takový nekončící zápas mezi těmito dvěma jedinci. V průběhu, ono to souvisí. V průběhu evoluce dochází ke změnám dědivosti. Obvykle totiž vlastnosti, které jsou dědiční, které se dobře dědí, tak když jsou výhodné, tak se rozšířejí. Všichni tu vlastnost mají a tím pádem ji neregistruje. My jsme schopni zjistit, že existuje nějaká vlastnost, když můžeme porovnat jedince, který mají, s jedincem, který nemají. Když máme od nějakého genu jedinou alelu, tak ten gen se pro nás stane neviditelný. Takže vlastně, když je to výhodný, tak to mají všichni. Když je to nevýhodný, tak to selekce eliminuje a nemá to nikdo. Výjimkou jsou vlastnosti, které mají nízkou dědivost. Protože ty se špatně selektují jak nahoru, tak dolů, tím, že by, i když jsou výhodný, tak prostě špatně se šíří. Protože prostě se špatně s malou pravděpodobností předávají z rodičů na potomky. A totéž zase špatně se zbavíme vlastnosti, která má nízkou dědivost. No, protože prostě ano, ten jedinec je penalizovaný za to, že má tu danou vlastnost, má málo potomků, ale ty potomci tuhle vlastnost většinou od něj nezdědili. Ten rozdíl v dědivosti, nebo kde se berou ty rozdíly v dědivosti, no, záleží to na tzv. Genetické architektuře toho daného znaku. Když je ten znak podmíněný třeba jenom jedným genem s aditivními účinky, ještě, tak je to hodně dědivý. Zatímco když je to nějaký polygenní znak, kde ještě do hry vznikají, přicházejí, vstupují různé genové interakce, epistáze, kdy daná alela má daný projev jedině tehdy, když v tamhle tom dalším lokusu existuje ta a ta alela, a v případě, že tam v tom vzdáleném lokusu bude jiná alela, tak ta samá alela bude dělat něco jiného. Jo, když je takováhle nějaká složitá genetická architektura toho daného znaku, tak ten znak má nízkou dědivost. Tohle se může projevovat, to jsme nedávno namodelovali a teď se snažíme protlačit článek do Journal of Theoretic Biology. Právě se to týkalo altruistického chování. Když máme altruistické chování podmíněné jedným jediným znakem, prostě buď má alelu pro to být altruista, nebo má alelu pro to být sobec, tak existuje velmi jenom úzký rozmezí podmínek, kdy ten altruista může vyhrát nad tím sobcem. Existují ty podmínky, ukazovali jsme si, jak musí vypadat ten turnover populace. Jo, ale to rozmezí, kdy vyhraje altruista nad sobcem v celé té populaci, je velmi úzký. V případě, že ten daný znak toho altruismu je podmíněný 6 geny. A teprve když z těch 6 genů 3 jsou pro to, aby dotyčný byl altruista, tak se stane altruistou. A když má jen 2, tak bude sobec, nebo 1, nebo žádný, tak bude sobec. Tak najednou se ty podmínky strašně vylepší. Najednou ta šance pro to, že se v té populaci udrží altruismus, je mnohem vyšší. No i proč je tomu tak, je to logický. Jo? Protože jako samozřejmě být altruistou v té mikropopulaci je nevýhodný, protože budu mít potomků. Ale
ta pravděpodobnost, že potomci zdědějí ode mě ten můj altruismus, je relativně nízká, když se rozmnožují pohlavně. No? Je velká pravděpodobnost, že spousta z těch potomků bude mít méně genů pro ten altruismus než ty tři. Takže budou sobecký a nebudou penalizovaný. No? Takže ten altruismus na ty individuální úrovni má nízkou dědivost. A přitom to, co rozhoduje o úspěchu té celé mikropopulace, je frekvence těch altruistů. A ta se dědí. Ta záleží na frekvenci těch alel pro altruismus ve všech těch genech. A ta se dědí přímo. Tam není, to není tímhle ovlivněný. Takže dědivost na té populační úrovni je vyšší než dědivost na té individuální úrovni a to obrovským způsobem zvyšuje šanci, že se bude ten altruismus dědit. Tak a v průběhu času pochopitelně se v populaci, se u druhů budou spíš hromadit ty vlastnosti, které mají nízkou dědivost, nebo budou zůstávat viditelní ty, které mají nízkou dědivost. Protože ty, které měly vysokou, tak buď se fixují, nebo naopak vymizí. No, takže v průběhu času dochází ke snižování vlastně dědivosti znaků. Průměrná dědivost znaků se v průběhu času snižuje. A teď mluvíme o těch makroevolučních měřících. No a v okamžiku, kdy do hry vstoupí paraziti, což si ukážeme po přestávce, je velmi brzy, tak se to ještě víc podtrhne, protože se strašně moc snižuje dědivost fitness. A v zásadě se snižuje pod nulu. Stává se negativní. Jedinci, který v jedné generaci měli největší fitness, nejvíce namnožili, takže ten fenotyp, který byl nejvýhodnější v jedné generaci, tak se v další generaci stává naopak nevýhodným. Takže fitness má jakoby negativní dědivost. Proč tomu tak je? No, evoluce parazita většinou probíhá rychleji než evoluce hostitele, má větší populace a ještě další věci, potom si budeme povídat někdy příště. A tím pádem se ten parazit dokáže přizpůsobit na využívání toho nejčastějšího fenotypu hostitele. Jo, on se adaptuje parazit na, toho na ten nejčastější fenotyp hostitele, s kterým se setkává. Takže když byl nějaký fenotyp v jedné generaci výhodný pro hostitele, tak frekvence zastoupení tohohle fenotypu v populaci hostitele stoupne, tím pádem na sebe přivolá pozornost parazitu, ty se právě na něj adaptují. Takže v další generaci bude tenhle fenotyp nejvíc postihovaný těmi parazity a bude jeho reprezentanti budou mít v průměru nejnižší fitness. Jo? Takže ta dědivost je záporná. No a ostatně princip červený královny říká, že právě není možný, že tím, jak tam dochází k tady tomu soupeření, tak není možný vlastně se ideálně přizpůsobit podmínkám v tom světě, kde je spousta parazitů a musí se pořád pohybovat, musí furt docházet k evoluci, aby aspoň to pro, ten, pro toho hostitele zůstalo tak dobrý, jako to bylo minule. Takže proto Červená královna, tam šlo, tam vysvětluje ta Červená královna Alence, že teda je potřeba běžet strašně rychle, hrozně rychle, jak to jen jde, aby jsme zůstali stát aspoň na tom místě, kde jsme byli. Jo, to se Alenka podivovala, že tak strašně rychle a zoufale běžej a pak jako jsou vlastně na stejném místě, odkud vyběhli, tak ta královna jí vysvětluje, že jako jo, tak to u nás chodí, to je hrozně rychlej svět. To kdyby jsme chodili, kdyby jsme se chtěli posunout někam jinam, tak bychom museli běžet ještě mnohem rychleji, než to jde. Tak to je ten princip a můžou za to v přírodě paraziti, že prostě spousta té evoluce, kterou vidíme, slouží jenom k tomu,
aby se zdatnost nezhoršila. No a jedním z přizpůsobení, jak hostitelé se vyrovnávají s tímhletím malérem, s tím, aby aspoň teda zůstali na stejném místě, aby se nezhoršovali, je podle teorie Červený královny vznik sexuality. Protože právě díky sexualitě, díky tomu, že v každé generaci dochází k segregaci a k rekombinaci, tak se výrazně, strašně výrazně snižuje dědivost znaků. V zásadě podle teorie zamrzlé plasticity klesá na nulu. Ale pokles na nulu je vlastně obrovský pokrok. Protože jsme si říkali, že bez sexuality by ta dědivost byla záporná, biologický zdatnosti. Jo? Tak to, že vlastně máme dědivost biologický zdatnosti nulovou v obyčejný polymorfní populaci, tak to je vlastně strašně prýmá. Je to obrovský evoluční vynález pohlavně se rozmnožujících organismů, protože jinak bez toho bychom ji měli zápornou. Samozřejmě vyplývá z toho spousta malérů, kterým se věnuje teorie zamrzlé plasticity. Jako vyplývá z toho, že ten klasický darwinistický model evoluce, kdy druhy se můžou vylepšovat, že když vznikne nějaká vlastnost, která je výhodná, tak to zdědějí potomci, ty to předají svým potomkům, ty zase budou zvýhodněný, tak tenhle ten klasický mechanismus pohlavně se rozmnožujících druhů nemůže platit. Jo? Protože dědivost těch znaků je nulová. Jo? Potomci tu vlastnost od toho svého výborného rodiče, který ji získal třeba mutací nebo rekombinací, nezdědějí. No a musí se teda vyřešit, jakým způsobem teda jinak dochází k evoluci a zejména k evoluci adaptivních vlastností u pohlavně se rozmnožujících organismů. No a teorie zamrzlé plasticity říká, že teda k tomu dochází jenom za těch vzácných, za tý vzácný situace, kdy ten evolučně zamrzlý druh se změní na evolučně plastický druh. A to je tehdy, kdy dojde ke kolonizační speciaci nebo nějaký peripatrický speciaci, malá část té původní polymorfní populace se izoluje třeba na nějakém ostrově od té své původní populace, přetrvá tam třeba 30 generací, přitom většinou vymře, ale v jednom případě třeba z tisíce nebo z 10 000 přežije těch 30 generací. Při té příležitosti i to málo genetického polymorfismu, který v té populaci na začátku byl, v tom malém vzorku jedinců, který přešli na ten ostrov, tak vymizí driftem. Takže všichni ty jedinci, ty malé populace, budou geneticky totožní. Potom dojde zase v malém procentu případů, ale to a tam k tomu dojde, k tomu, že se objeví příznivé podmínky a ta populace se namnoží. Takže najednou máme obrovskou velikánskou populaci, která je geneticky uniformní. A tam nevadí, že se množí pohlavně. Přesto tam bude vysoká dědivost změn. Protože když se tam objeví nějaká mutace, tak ta mutace bude mít v každé generaci stejné projevy, jako měla u toho svého původního nositele. Takže to bude fungovat přesně tak, jak si to představoval Darwin. Že když se objeví výhodná mutace, tak se mezi všema rozšíří. Když bude nevýhodná, bude eliminovaná. Poté, co se rozšířila ta první výhodná, tak se čeká na nějakou další výhodnou a tak dále. Takže ten druh se stal evolučně plastickým, začal se chovat tak, jak si to představoval Darwin. Samozřejmě zase z hlediska zápasu s parazity to může být nevýhodný, jsme si říkali. Ale to nevadí, ono dřív nebo později se tam
nahromadí genetický polymorfismus, kde se tam objeví alely, jejíž vliv na fitness je daný, závisí na frekvenci té dané alely v populaci. Těch takových alely je málo, ty vznikají vzácně, ale když vzniknou, tak v té populaci uvíznou. Dokud byly vzácný, tak byly výhodný, jejich frekvence stoupá. Když už jsou hojný, tak přestanou být výhodný. Když přestřelej, tak začnou být nevýhodný a začne jejich frekvence klesat. Takže uvíznou tyhle alely v populaci, ta původně velká geneticky homogenní populace se stane geneticky heterogenní populací a tím pádem evolučně zamrzlo. Takže v praxi se to projevuje tak, jak to popsal Gold a Eldridge, nebo spíš Eldridge a Gold, který ukázali, že evoluce má ten punktualistický charakter, že teda není gradualistická, ale že je to tak, že když se druh objeví, tak hned od začátku má všechny vlastnosti už toho definitivního druhu. Pak 5 milionů let třeba se vůbec nemění, nebo trošku fluktuuje, ale moc ne. Ale nejspíš, když skončí, když vymře, tak vypadá úplně stejně jako před těma 5 lety. A najednou se objeví vedle něj už ten úplně vyvinutý nový druh. A ten zase 5 milionů let zůstane úplně stejný. Tohle ukázali paleontologové, že takhle to je. A přitom jako z Darwinovy teorie by vyplývalo, že to tak nebude, že ten druh se bude měnit v průběhu času postupně prostě po celou dobu své existence. Ne. Paleontologové ukázali, že se mění jenom v okamžiku speciace. Teorie zamrzlé plasticity ukazuje, proč. Tak. Vrátíme se ke evoluci, to jsem malinko přeskočil, protože si myslím, že to prostě je potřeba vysvětlit tadyhle ty dějivosti. Takže stopy koevoluce na molekulární úrovni jsou naprosto zřejmé. Když se podíváme na geny, tak jenom 0,5% genů vykazuje převahu nesynonymních mutací nad synonymními v těch místech, kde je kódovaný nějaký gen, kde se to vysvětlit nedá. A když se podíváme, co je to za geny, to znamená, že takový, že tyhle geny jsou předmětem nějaký evoluce. Jo? Že tam je selekční tlak na to, aby se měnili. Jo? Když tam převažují nesynonymní mutace nad synonymními. Nesynonymní to je mutace, která vede k tomu, že když se změní jeden nukleotid, tak se změní triplet na jiný triplet, který kóduje jinou aminokyselinu. Synonymní se změní triplet taky na jiný triplet, ale zrovna je to triplet, který kóduje stejnou aminokyselinu. Víte, že genetický kód je degenerovaný a že mnohdy 6 různých tripletů kóduje stejnou aminokyselinu. Takže když je převaha nesynonymních mutací, tak to znamená, že ten gen je předmětem nějaký intenzivní selekce. No a když se podíváme na tohle 0,5% genů, tak zjistíme, že 9 ze 17 skupin vidíme, že má co dělat s parazity nebo s imunitním systémem. Jo, buď je to přímo u parazitů, nějaký gen, který u parazitu způsobuje virulenci nebo specifitu nebo něco takového, a nebo je to gen v imunitním systému hostitele, který se zase byl předmětem takový intenzivní selekce. Takže tam, kde máme na molekulární úrovni doklad pro to, že ty dané geny jsou nebo recentně byly předmětem selekce, tak se skoro vždycky jedná, nebo velmi často jedná o geny, které jsou angažované v tomhle koevolučním zápase parazitů s hostitelem. Dost se taky, ten zbytek se týká genů na gametách a čichových receptorů a genů pro čichové receptory. Ty geny na gametách, to je celkem jasný, tam dochází k neustálému evolučnímu zápasu mezi samci a samicemi, protože ty
jejich samec potřebuje oplodnit všechny vajíčka a všechny samice, který potká, ten, který to umí nějakým způsobem, třeba jehož gamety přežívají v pohlavním traktu samice nejdíl, tak ten je zvýhodněnej, má nejvíc potomků. Samice potřebuje si vybrat toho nejkvalitnějšího samce. Jo, takže ty cíle jsou protichůdný a dochází k neustále ke evolučnímu zápasu mezi samci a samice. To se podepíše i na tom, na těch genech, které jsou exprimované v pohlavních buňkách. No a druhý jsou čichoví receptory, tam je to zvláštnější. Tam pořádně nevíme, proč je tam tolik variability a proč je tam takový tlak na změnu. A zdá se, že je to zase, s velkou pravděpodobností se zase bude jednat o zápas samců se samicemi, kdy teda dochází k vzájemné manipulaci chováním jednoho a druhého prostřednictvím nějakých čichových signálů. Jo, a ten samec se třeba snaží rozpoznat, kdy ta samice je v plodné fázi cyklu. Ta samice se to snaží nějakým způsobem zamaskovat nebo ho ošidit a tím pádem tam pořád taky dochází k tomuhle evolučnímu zápasu. Ta rychlost koevolučního zápasu mezi parazitem a hostitelem je obrovská. Když zabráníme jednomu z nich, aby se bránil proti tahům toho druhého, tak během, řekněme, 6-10 generací, ten jeden z nich vyhraje úplně nad tím druhým. Jak se dá zabránit? Vezmeme si třeba velkou populaci vší, pěstujeme si je v nějakém akváriu, na nějakým zásobním akváriu, na nějaký populaci myší jednoho kmene, nebo dokonce jednoho kmene. A pak máme experimentální akvárium, tam dáme vždycky tam dáme jiný kmen myši, přidáme tam odsaď z té zásobní flašky vši, necháme rozmnožit ty myši, vezmeme ty vláďata, zabijeme všechny vši, které na nich jsou, a přidáme k ním ty naivní vši z té zásobní populace. Zase necháme rozmnožit, zabijeme všechny vši na těch mláďatech a přidáme čerstvý naivní vši zase z téhle populace. Tady oni jsou adaptovaní na tu svoji populaci myší, na které jsou dlouhodobě chovaní. Ale na tady ty nejsou adaptované. Tadyhle ty vždycky se setkají s těma naivníma a vymyslejí v uvozovkách, vyzkoušejí rekombinací, segregací, vytvořejí nové vlastnosti, které nějakým způsobem ty vši poškozují. No a během 5-6 generací už ta schopnost těch naivních vši přežívat na těchto vyškolených myších šíleně rychle klesne. Jo, je výrazně nižší, než byla na začátku. Takže opravdu ten koevoluční zápas je rychlej a když jedny z nich nemůžou odpovídat z nějakých důvodů, tak jsou velmi rychle zlikvidovány. Dá se to udělat i opačně, že máme naivní myši a vyškolení vši a tam zase prostě to dopadne přesně opačně. Tak, tohleto jsou teda základy toho post-neodarvinismu, kdy teda vlastně, ale my už jsme si to při různých příležitostech dneska řekli, takže já to jenom v rychlosti projedu, kdy si teda Hamilton všimnul, že v evoluci pohlavně se rozmnožujících organismů právě díky ty nízké dědivosti znaků má mnohem větší význam než ta
přímá fitness, to, kolik ten jedinec má svých vlastních potomků, takzvaná inkluzivní fitness, to je to, kolik potomků má on a zároveň i jeho příbuzní. A ukázal, že vlastně mezi sebou se kompetují rody, rodiny o to, která je z nich budou mít větší inkluzivní zdatnost. Takže v mnoha případech znaky, jejichž evoluci jsme mohli těžko vysvětlovat individuální selekcí, tak se dají vysvětlit tadyhletou kin selekcí. Třeba celá řada, obrovská kategorie altruistického chování, pomáhání příbuzným, třeba helpři, jak mláďata zůstanou v hnízdech u hnízd svých rodičů a pomáhají krmit další generaci mládě. Tak jako normálně z hlediska individuálního výběru to moc se nedá vysvětlit, ale z hlediska kin selekce se to dá snadno vysvětlit. Takže se nejedná v pravém slova smyslu o altruistické chování, protože oni vlastně pomáhají kopiím, ty geny, které je naprogramovali, pomáhají, těm je vlastně pomáhám. Jo? Kopie těch genů v těch dalších příslušnících té rodiny, tak ty jsou tím zvýhodněny. Tadyhle to, že se koukáme na evoluci, dneska se koukáme na evoluci, nikoliv jako na zápas jedinců o to, kdo z nich bude mít větší biologickou zdatnost, tak jak si to představovali neodarvinisti, ale že se koukáme na evoluci jako na soutěž alel v rámci jednotlivých lokusů o to, která z nich naprogramuje toho svého nositele k tomu, aby se její kopie přenesly do další generace v co největším počtu. Tak to má celou řadu důsledků, nejen pro vysvětlování evolučních dějů normálně ve volné přírodě, ale i pro koevoluční zápas parazita s hostitelem a pro evoluci parazitu. Jo? Dřív, když teda podle Darwina, podle neodarvinistů, tak bylo potřeba, tak když jsme viděli nějakou biologickou adaptaci, nějaký znak složitý, tak se ten evoluční biolog nebo ten biolog vůbec ptal, k čemu tenhle znak má ten druh. Jo? Proč má tenhle ten orgán? Jakým způsobem tenhle orgán zvyšuje biologickou zdatnost svého nositele? Nebo jakým způsobem tenhle vzorec chování zvyšuje biologickou zdatnost svého hostitele. Dneska, po té, co teda přišel Hamilton někdy v 60. letech, tak vlastně víme, že se nemůžeme takhle ptát. Že velmi často by odpověď byla nijak. Naopak snižuje biologickou zdatnost svého hostitele. Přesto tenhle orgán má je. My se musíme ptát, jakým způsobem tenhle orgán nebo tenhle vzorec chování zvyšuje šanci, že se gen pro tadyhle to chování nebo pro tenhle orgán přenese do další generace ve větším počtu kopií. Jo? Takže když vidíme ty mláďata, který zůstanou s rodičema a pomáhají vychovávat svý další potomky, tak kdybychom jenom spočítali, kolik oni budou mít potomků, tak by nám vyšlo, že se to nevyplatí, že je lepší, když prostě se rozletějí a pokusí si založit svoji vlastní rodinu. Tak bychom řekli, no to je nesmyslný, to tady evoluce nějak zabloudila, to je blbost, takhle by tenhle ten vzorec chování by neměl být. Ale když si položíme tu otázku, jak nás naučil Hamilton, a zeptáme se, jakým způsobem tohleto chování, že teda to helprovství, zvýší počet kopií genu pro helprovství v
který se přenesl do další generace, tak najednou zjistíme, že se to té alele vyplatí naprogramovat svýho nositele tímhle způsobem. Jo? Protože částečně v další sezóně ten jedinec, ten helper, bude mít taky nějaký svý mláďata, bude jich míní, no? Než kdyby už od začátku se sám rozmnožoval hned v té první sezóně. Ale ty rodiče vyprodukují víc potomků, protože měli helpera, který je pomáhal nakrmit. Jo? Měli helpery a ty je pomáhali nakrmit. Takže ty rodiče vyprodukují víc těch potomků a řada z nich ponese, které jsou příbuzný, ty samé geny, které jsou v těch helprech. No? Takže ty helpři sami sobě si nepomůžou, ale ta alela, která je řídí, která je zodpovědná za to, že se takhle chová, si tím pomohla. No a z podobného jako úhlu se musíme podívat i na to, co se děje v té uvnitřní infrapopulace hostitelů. Zase se nekoukat, co je výhodný pro toho jednoho jedince, toho parazitické populace. Ale podívat se, co je výhodný pro celou tu infrapopulaci. No a v mnoha případech vlastně zjistíme, že se to liší. No, že je zájmy toho jedince jsou jiný než zájmy toho ty infrapopulace celkový a i než zájmy teda alely, která sedí v genu toho jedince. Takže třeba je velmi výhodný pro parazita, aby se nerozmnožoval pohlavně. Protože ta příbuznost jedinců, kteří se rozmnožují nepohlavně, je 100% toho rodiče s tím potomkem. V okamžiku, kdyby se rozmnožoval pohlavně, tak už jenom 50%. Představte si to tak, že jste gen sedící v genové sádce tadyhle toho jedince a uvažujete, s jakou pravděpodobností se vaše kopie bude nacházet v genomu vašeho potomka. Tak když se rozmnožujete nepohlavně, tak je to ve 100%. Ovšem, když jste se rozmnožil pohlavně, tak už je to jenom 50%. No a v okamžiku, kdy ta pravděpodobnost, že ten váš potomek unese stejnou alelu jako vy, je nižší, tak najednou se pro tu alelu tolik nevyplatí to altruistické chování a spíš větší váhu má to sobecké chování. Převáží to individuální zájmy toho jedince. I z hlediska té alely, ty zájmy na tom vlastním rozmnožování, nad zájmy celý té infrapopulace. Jo? Protože ta alela si říká, no dobře, tak jako když se rozmnožím já, tak mám 100% pravděpodobnost, jako, že ten můj potomek ponese, nebo když pomůžu tomu svýmu vlastnímu potomku na svět, tak mám 100% pravděpodobnost. Když pomůžu někomu jiným, tak ta pravděpodobnost je menší. No, najednou vlastně převládnou ty sobečtější zájmy a začne se ten parazit tím, jak je naprogramovaný těma svýma genama, méně ohlížet na zájmy těch ostatních příslušníků, ty infrapopulace. No a tohleto samozřejmě je pro parazity nevýhodný, které jsme si říkali, že tam je velká šance, že si zničí
to svý prostředí, že si zabije toho svého hostitele. Takže ze střednědobého hlediska je výhodný vyvinout si nějaké pojistky, které by zvýhodňovaly tu kin selekci nad tou individuální selekci. No a ten nejúčinnější mechanismus je přejít na nepohlavní způsob rozmnožování. Proto taky u parazitů tak často vidíme nepohlavní způsob rozmnožování. To není kvůli tomu, že by to byly nějaký primitivní organismy a nemohli jako se rozmnožovat pohlavně. Vyházeli všechno zbytečné a nechali si jenom to nejjednodušší nepohlavní způsob rozmnožovat. No, rozmnožovat se nepohlavně je zřejmě výrazně těžší, než se rozmnožovat pohlavně. Protože prostě ty druhy už byly původně zařízeny na pohlavní způsob rozmnožování a teď si druhotně museli vyvinout nepohlavnost. Ale ono se jim to vyplatí, protože tím ty druhy, které na tadyhle to přešly, tak mají 100% příbuznost těch jedinců v rámci té infrapopulace. A tím pádem jsou všechny alely v celém genomu prostě hnaný k tomu, aby spíš hájili zájem té infrapopulace, té rodiny. Nikoliv, aby programovali toho svého nositele, aby si hájil svý vlastní záměr. No, takže tohle je ten zřejmě hlavní, i když ne jediný důvod, proč se tolik druhů parazitů uvnitř té infrapopulace rozmnožuje nepohlavně. A pohlavně produkuje pouze invazivní stádia, které odcházejí někam pryč do vodního prostředí. Tím pomáhají, tím vytvářejí pravidla soutěže, kde teda vyhrávají ty laskavější vlastně alely, ty, který koukají jakoby dál na zájmy celý té mikropopulace, nikoliv na zájmy toho jedince, v jehož genomu sedí. Tak tohle to už jsem říkal, takže to si, když tak ještě prostudujte tu teorii zamrzlé plasticity. Tady to máte názorní, abyste si to dobře pamatovali. Takhle si představovali evoluci darwinisti a neodarwinisti předtím, než přišel Eldridge, kde teda vznikne druh a postupně se třeba zvětšuje během těch 5 milionů let. Ale Eldridge s Goldem ukázali, že tomu tak není, že prostě po celou dobu existence toho druhu ten druh byl stejný, jako byl na začátku. Eventuálně tu a tam, tím, že se změnily podmínky, tak byly zvýhodněny třeba ty větší, ale pak se změnily zpátky a zase ta velikost se zmenšila. Takže téměř jistě, když ten druh zanik, tak vypadal ve většině případů úplně stejně, jako když vzniknul. No a najednou se tam objevil jiný druh, se odštěpil a už od začátku vypadal zase úplně jinak. Byl třeba větší. Třeba existovali pohromadě nějakou dobu a pak jeden z nich vymřel. Buď ten větší, nebo ten menší. A když vymřel, vypadal úplně stejně, úplně stejně. Takže shrnutí. V evoluci parazitů má značný význam selekce rodu, kin selection a inkluzivní zdatnost. To, protože mají ty jejich podmínky jsou takové, že ty osudy té infrapopulace jsou strašně těsně spojeny. Takže je důležitý, významnější mají ty znaky, které pomáhají celé té infrapopulaci, než ty znaky, které pomáhají tomu jedinci. Velkou roli hraje i mezipopulační výběr, to jsem vlastně zmiňoval, ale v zásadě ten způsob, jak ta dynamika populace těch parazitů se podobá právě té dynamice, která je výhodná i z hlediska toho skupinového výběru. Jo, tím, že vlastně ta infrapopulace produkuje migranty, ty invazní stádia, které jdou do vnějšího prostředí a
pár těch migrantů z různých původem z různých infrapopulací založí, anebo jenom jeden, založí novou infrapopulaci v tom nově infikovaném hostiteli, tak to taky pomáhá vlastně šíření toho altruismu. Tomu, že teda nejsou sobecký, že se nemnožejí na plný becky, kolik to jde, ale množejí se to optimální rychlostí, aby si nezničili, nezabili toho jedince, toho hostitele. Koevoluční procesy probíhají větší rychlosti a po delší dobu než ostatní evoluční procesy, které v přírodě vidíme, právě kvůli tomu, že ten protivník pasivně nečeká a na každý tah, evoluční tah vymyslí v uvozovkách nějaké evoluční protitah. Pohlavně se rozmnožující druhy mohou být evolučně zamrzlé, anageneze může souviset s kladogenezí, což teda neplatí jenom parazitický druhy, ale u parazitických druhů tam je právě zajímavý to, že velmi často přecházejí k tomu nepohlavnímu způsobu rozmnožování. A další věc, vlastní pohlavní rozmnožování, a tím pádem i ta evoluční zamrzlost, protože prostě ta zamrzlost je daná pohlavním rozmnožování, může souviset s existencí parazitismu. Právě vynález sexuality způsobil, že vlastně dědivost, fitness stoupla ze záporné hodnoty na nulu, ale tím došlo vlastně k tomu, že skončila gradualistická evoluce, vznikla sexualita a gradualistická evoluce přestala fungovat a začala fungovat ta punktualistická s tím, že druhy jsou plastický jenom v okamžiku vzniku, potom zamrzají. Tak, teď uděláme 10 minut přestávku.